Takže můžeme pomaličku začít. La. Mně to nespívá. Počkej, mám ten mikrofon zaplej nebo ne? Ups. No, samozřejmě sranda. Takže, zvuk je otestovaný, trošku jsem i poladil zvuk hry, trošku jsem to snížil, když tak mi řeknete co a jak. A asi nebudeme vůbec otálet a hodíme to tam. Já si tady akorát hodím scénu, hodím si tady chat. Počkat. OBSko. Fajn. Tak, pustíme si hru. Čau Nintendíku, zdravím tě, i když ještě mě nevidíš. Nevidíte nic teda zatím, já si to tady ještě pošteluju. A teď bychom se měli vidět, takže vás tady zdravím, vítám vás tady. A doufám, že to nějak nekrešne. Já jsem to totiž testoval po včerejším streamu, jsem tu hru nainstaloval a pustil jsem ju. A vypadalo to, že to snímá v pohodě. Takže teďka, když to pustím, tak se aspoň podíváme na úvodní sekvenci té hry. Každopádně jde o hru Franz Kafka Videogame. Je to další z her, co mám na Steamu už nějakou dobu. A měli bychom ji dohrát za hodinu a něco. Bude to taková surrealistická adventura, asi, nebo něco mezi logickým čímsi. A v životě jsem to nehrál, takže dneska to bude taky first feel a vzhledem k tomu, že jsem docela unavený, tak doufám, že tam ty logické věci budou tak nějak jako odsejpat. Každopádně zdravím tě, Andrew, chat tady valí. Jo, tak jo. Takže lidičky, pouštím hru. A mělo by to jít. Jo, ale ono to nejde, protože já to tady nemám puštěný. Počkat, počkat. Tady to. Jo. Tak počkat, já to zapnu znova. Tak teď oficiálně tedy, pojďme, pouštíme hru. A už byste to měli vidět. Ale já to budu muset ještě trošku tady posunout. Proč se mi to okno tak rozbilo? Jaký tam rozlišení? Počkat. Takhle to full screen, to nechcu. Tak počkat, já to budu muset ještě tady nějak poladit. Šup, tohle. Tak. Trošku to tady protáhnem. Tak. No, ale to takový to, když prostě tu hru dáváte na poslední chvíli. Jak říkám, nevím teda úplně o co půjde, typoval bych, že to bude něco ve stylu třeba v úzovkách samorosta, že tam bude nějaká obrazovka a musíme tam něco udělat. Každopádně mi řekněte, jestli ta hudba moc neřve, protože já mám pocit, že ve sluchátkách mě to docela přeřvává. Tudu. Tak mi dejte echo. Slyším jen tebe? Aha. Ty vole, to jsou vždycky ty začátky toho streamu, to je strašný. A já jsem to měl vyplý, ježiš, že jsem idiot. Tak, znovu a lépe.
Takže teďka byste měli slyšet i hudbu a doufám, že jsem tak nějak v normě. Ta hudba je jakoby stlumená na 40%, myslím. Teď je to OK, fajn, super. Tak jo. No, já jsem to totiž měl tady v OBSku zase típnutý na nic, tak jo. Po tomhle peripetickým začátku, teda jdeme na to. Vůbec nevím, co o to očekávat, jo. Ale myslím si, že to bude nějaká jako zase taková příjemná hříčka na večerní den. Večerní den. Na konec dne, večer. Aha, to je dobrý vyprávění příběhu, jo. Před několika dny do města zavítal cizinec, ubytoval se v pokoji nad řeznictvím. Tento cizinec se jmenuje K. A je to psychoterapeut a specializuje se na léčbu úzkosti a deprese. Opustil svoji lásku Felis a rodiče dívky nesouhlasili se její volbou, protože K je chudý a není ani schopný uspořádat řádnou svatbu. Ježišmarja, tohle byla ta pražská německá literatura, ne? Matně si vzpomínám na maturitní otázky. Ale Franz Kafka tam byl mezi něma, že jo? Pak tam byl ještě ten Egon Erwin Kisch, tuším, představitelé ty pražské německé literatury. Ale jako pamatuju si jako fakt jako mizivý věci, tyjo, protože to už máme kolik, 10 let, 20, počkej, 10, 15. Už hodně dlouho od maturity. A já jsem rád, že slyším alespoň tebe, protože mi blbne větráku PC, aha. Já nevím, já jsem si teďka musel trošku stlumit sluchátka, takže... Abych to trošku vyladil, protože mi to docela jakoby huláka. Já se pak neslyším. Tak, dobrý. Takže teď jsem si úplně vybavil právě to téma pražské německé literatury v rámci... Jaký to bylo období 20. století, netuším. Čechy, jo, 1924. To jo, jasně kliknout. On se nějak proměnil v tom jednom díle, to se jmenovalo Proměna a on se tam nějak proměnil v toho Brouka a teď už nevím ty souvislosti toho díla literárního, v čem to skvělo. Už je to fakt dlouho. A pak tam bylo ještě něco s půdou, že tam sepisoval něco. Tyjo, ale to už si fakt nespomínám, ale pamatuju si, že jsem se tuto otázku tenkrát shortil asi nejčastěji, protože jsem si tak jako myslel, že si tohle vytáhnu. No nic. Můžete mě doplnit klidně, pokud si pamatujete v rámci literatury. Tak jo, takže zřejmě tady nemůžu klikat na nic jiného, než na tohleto. Ježišmarja. Pane doktore, jsem zoufalá, už od dětství mě sužují noční můry. Nevím, co mám dělat. Jste má poslední naděje. Nemějte obavy. Používám nejpokročilejší léčebnou medtechniku, hypnózu. Zhypnotizuju sebe, abych se na vás nemusel dívat. Noční můry vás již nebudou obtěžovat. Sledujte tyto hodiny? Tik tak. Nějaká minihra? Představy v hlavách pacientů vytváří prapodivné formy, ale to by mě nemělo rozrušovat. Já možná budu chluku číst jako idiot, jako se zastávkama, protože mžourám, jak na to nevidím, jak to mám v okně. A když jsem maturoval, tak jsem z literatury měl za jedna, ale teď už si nic nepamatuju. Hold, když ty znalosti nepoužiješ ani jednou z těch 15 let, jo, to jsme na tom podobně, také jsem měl za jedna. Ale tam to bylo vyloženě o tom, o štěstí, co si vytáhneš z otázku. Já jsem přesvědčený o tom, že kdybych si vytáhl třeba ty nové věci jako Havla a tak, tak tam bych byl docela bídák. Třeba ten počátek ten konec 19. století, to národní obrození a takové ty věci jako
ty meziválečné literatury a tak, to mě bavilo, takže to se mi třeba učilo v pohodě. Ale některé ty období prostě jak tě nebavíjou, třeba ten romantismus, jo, to jsem se nabušil, nebo ten preromantismus a tyhle věci, ale jako spíš to 19. 20. století, no. Jardu Haška si vybral. Já jsem si vytáhl, co já jsem si to vytáhl? Já mám pocit, že jsem si vytáhl právě ten preromantismus, ale teďka jsem nejsem schopný už k tomu říct zhola nic. Omluvte mě, pane. Neviděl jste mého malého králíčka? Utekl a schoval se na jednom malém místě. Bojím se tu, ale mnohem víc mě děsí. Mí rodiče, pokud ho nenajdu, potrestají mě. Je bedně, ne? Bez tak. Kuk. Tada. Expare humanum est. Chápu. Achievement splněn. Nejsem si jistý, ale myslím, že jsem si vytáhnul Nikola Šuho jezděl. Takže my tady budeme hledat králíčka. Ukáž holka. Zasní rozsvíť. Jo, takže to bude takováhle proklikávací věc asi. Okay. Když kliknu na holku, tak zasnu. To bude mít nějakou spojitost tady, počkej. Až tohle. Aha. Počkej, když to dám takhle, tohle jde dolů. Můžu se tady pohybovat, ne? Proč já se vždycky vybírám na noční stream nějakou logickou věc? Kdy už ten mozek trošku otumírá přes celý ten den. Počkej, takže nějak logický. Já jsem zapomněl teďka, co mi to tam říkal, jestli to třeba v tom nebyla nějaká spojitost. Či mám najít toho králíčka, ne? Nebo co? Že se bez něj nemůže vrátit domů. Jo, pak mě ještě nebavilo, když se vrátíme k té literatuře, to období těch nových uměleckých směrů, jako ten kubismus a tyhle ty věci. To mě taky nějak jako nebralo. Jak mám to dostat do roviny, to je blbost asi, že? Ta koule se převalí, ale jako nic za ní není. I zasnem. Jasně, já můžu zasnout, ale na cokoliv kliknu, tak se to rozsvítí zase. Takže opět jsme u hry, která se dá dohrát za hodinu. Až dvě teda. A my to budeme mít jako full stream job na několik partů. Z české literatury mě nebavilo nic, všechno mi to přišlo moc depresivní. Některé ty jako období a díla jako mě třeba bavily. Tuším Hemingway, ne, a takový ty, co tam, kdo tam byl, potom to, ještě zase nechci se plést. Ale to, co mě nebavilo, bylo učit se, kde se narodili, to bylo vždycky. Narodil se v Praze, na Malé Straně, syn, vole, od kováře, vole, máma, vole, politička, nebo víte co, a furt dokola. A pak další, zase, narodil se na Malé Straně v Praze a tenhle se narodil tam, k čemu to potřebuješ vědět? Stačí prostě vědět zhruba, co napsal, ne, snad, jako učit se, jako, kde se narodil, nebo to prostě, nevím. My jsme si tenkrát z toho dělali srandu, když jsme si to vypisovávali, nebo nám to diktovali, tak jako, určitě se narodil v Praze. Tak počkej, zapoj mozek, heli. Máme tady mrak,
a slunce. Ty šipky mají nějaký vliv na to, že se to posouvá. Aha. Ale já si nejsem úplně jistý. Nebo to, ta šipka na to vliv nemá? Asi ne. Otázkou je, do jaký pozice já to chci dostat? Jakoby tady, co se týče principu ovládání, tak jenom levý míšítko, jo. Pravý nic nedělá a prostě to je jednoduchý, takže my se tady musíme vždycky nějak proklikat. No vidíš to antika, jo, máš pravdu, to byla taky dobrá. Tam byli ti dramatici, ne, ježiš ty jo. Aeschylus, Euripides, hovno. Aeschylus, Sofokles, Euripides a ještě někdo. Ty vole, já to tam ještě lovím po takové době. Ale už nevím, co napsal. No to je jedno. Ale je to taky příjemné jako zjištění, že v té hlavě ta zbytečná informace furt leží. A zabraňuje tak, aby se tam... Ale ono se to posunulo ještě. Nebo ne? Kotě, běž si najít toho krá... Počkej. Co ta hra stínu tady? Králíček, lidičky, vidíte to? Ty vole, tak to jsem nevěděl, že mě to takhle bude pálit. Ty vole, jsem hustej, jsem dobrej. Prej, co ta hra stínu? Tradá. To je ono, příčina vašich problémů spočívá v traumatických zážitcích z dětství. A teď budete již ve vše v pořádku. Pod tou Almarou se ta židle úplně ztratila. Je, to není Almara. Děkuji vám, pane doktore. Ani nedokážu vyjádřit, jak jsem vám vděčná. Naschledanou. Dámy a pánové, vrchol erotiky. Vytáhla kotníky. Co má znamenat tohle pes s tím? Tak houby, měl se na matrétě máj. Jo. Jo, máchův máj. Hele, on napsal, myslím, povídku Cikáni, ne? Jestli se nepletu. Já si pamatuju, že nám učitelka literaturicky říkala, že každý, kdo se učí na maturu a chce tam mít nějakou přidanou hodnotu, že tam prostě před tou komisí začne mlet tu báseň naučenou máchu v máj, tak vždycky doporučovala, ať zkusíme, že to ten komisař čeká, a ať zkusíme třeba vytáhnout tady nějaký jiný dílo, jo, třeba to Cikání. A vím, že tenkrát jsme se o tom bavili před tou maturou, a někdo se to vytáhl a právě o tom mluvil a komisař byl z toho úplně vyjevený, no. Pro ně to musí být taky stereotyp, vem si, že tam sedí, žere, kecá tam s těma učitelama a teď přijde někdo a zase si vytáhne jako ten romantismus, ten máj, že jo, toho máchu. A on tam začne potom mluvit o něčem jako, že míň známým, že jo, když se řekne mácha, tak se každý vybaví máj. Já se na maturitu řádně naučil a pak to řádně zapomněl. Tak já jsem byl hodně vystresovaný tenkrát, no. To si pamatuju. Tak, co tady máme? A to je QR kód, tyjo. Vidíte to? QR kód. Jakože really? Počkej, to kliknu a ono se to posouvá, fajn. Nebo už to je? Takhle. Tohle bude takhle.
Takhle. Ne? Ještě trošku? Jak moc to musím dát přesně? Kamuš si vytáhl Gogolova revizora a on o něm nic nevěděl, a tak si myslel, že to byl revizor v tramvaji. Mně se to pletlo, protože obě hlavní postavy byly loupežníci. Aha. Jo, ty rusáky, ty se mi strašně pletly, ty jo. Višňový sad, to už taky nevím, kdo napsal, taky nějaký rusák. A mně se to pak strašně pletlo, ty jména. Hele. Já nebyl na zkouškách nervózní, jen před nimi. Jakmile jsem nastoupil, tak to ze mě spadlo a nic jiného jsem nevnímal. Já jsem byl třeba takhle vystreslej, ale jak jsem si sedl na to potítko, tak jsem si psal ty poznámky a ono to jako tak trošku opadalo. A já jsem si jakoby ty poznámky nestihl vypsat úplně všechny, protože jsem si to tam dal heslovitě všechno. A až mě zavolali, tak si vzpomínám, že jsem prostě jel podle ty své osnovy na tom papíře. A já jsem se dostal teprve asi do 3/4 a mě zastavovali. Mě museli zastavovat potom, no, že, protože to tak, já jsem se bál, jakoby co tam budu 15 minut, nebo jak to tenkrát bylo, 15, ne, myslím je. Jak tam budu 15 minut, jako, když to nestě, jakoby, že za 8 minut to bude mi hotový. A oni museli zastavovat nějak, protože už jsme to skoro přetáhli tenkrát, no. Počkej, takže to bude asi takhle. Taková vzpomínka. Ruská literatura mi teda přijde zajímavější než česká. Holt se rád dovídám o jiných kulturách. Já mám všecko trošku jinak jakoby postavený od té doby, co jsem vylezl ze školy. Třeba příklad, na základce mě vůbec nebavil dějepis. A jakmile jsem prostě dokončil veškeré to školství, tak mě prostě ta historie začala bavit. Co tady teda? Jak to tady? Ten QR kód. No tohle je ideální hra na to, prostě pokecat s chatem, protože co tady chcete koukat, tak tady 4 hodiny se snažím spojit. Tady tohle bude přesně takhle, jak je. Tady tohle. Asi takhle. Takhle. Tamhle se to napojuje, ale tamhle ne. Že by takhle. Ale tam to zase nesedí. Mě bavil dějepis, vždycky mi to přišlo jako pohádky, hlavně když se probíral starověk. Měl jsem co dělat, abych tam neusnul. Já s postupem času jsme měli jako vždy výborný dějepisáře, ale v pubertě jako děcko na základce prostě to nedoceníš, no, doceníš to až zpětně. Ale on měl takový výpravný styl, že mě to prostě uspávalo. Já jsem mě nesnášel takový ty, to do dneška jakoby tomu nějak k tomu neinklinuju. Takový ty Václav II. Syn Přemyslovce od Takara IV. Jo, to prostě úplně hokej. Absolutně. Když řekneš tyhle jména, možná tyhle jména ani neexistují, ne? Tak já si nedokážu prostě zařadit ty lidi do toho období ani. Nebo takhle. Nic. Člověk by řekl, že by to mělo být. Takhle. Tak mám z toho poskládat QR kód, anebo to mám prostě jenom takhle jako bludiště, aby to když to zapnu. Počkej, když to dám takhle.
Koukal jsem, jak jsi včera hrál tu hru s Kapkou. To byla celkem originální dílko, jo? A už ani nevím, kde jsem k tomu na Steamu přišel, no. Buď v rámci nějaký slevy, že jsem to přehodil do košíku, anebo to bylo ve score. A to je taková ideálně odpočinková hra na stream, no. Že by takhle? Ne. Tak tady skysnem dlouho. Králíka jsme uhodli, ale tady budeme úplně marní. Podle mě tady to kraní je správně, ne? Že tady to pasuje i na tu část, kterou hejbat nemůžu. Já si pletu faraony, nějak se nemůžu naučit, jak šli po sobě. Každý ten faraon měl něco, měl prostě moc jmén. To zlatý Čech je nějaký Václav Štětý, jo? Ale já zase věřím, že do tohohle bych se dostal, jo, i do toho starověku, novověku a tak dále. Ale tenkrát z té školy prostě člověk byl otrávený, že jo, člověk chtěl spíš na základce, třeba když jsme byli děják. To, když se tam vyprávělo o nějakým Karlu IV. A tak dále, tak já jsem se viděl prostě, jak lítám. Jak už prostě je ta, já nevím kolik jsme chodili dom jako na ty základce, prostě ať už je odpoledne a lítáme někde s balónem. Na fotbálek. Absolutně nezájem tenkrát, no. Ha, že by takhle? Ne? A tohle je taky správně, ne? Tady toto. Možná to má mást, že z toho nemám poskládat QR kód. Za France Kafky žádný QR kódy sakra nebyly. Počkej, takže kdybych to teda projel takhle. Aby to bylo jakoby bludiště, tak bych to typoval takhle. To by projelo tudy. Pak by se to napojilo tady. Kleopatra měla být krásná. Otázka je, ale co tedy bylo považováno za krásu? To je možný, no. Zkusíme to takhle. A tady mi to pak neštimuje s tímhle. Jestli to teda má být jenom bludiště, protože složení toho QR kódu to nějak jako nefunguje. Nebo pouze nevím jak. Ježišmarja, teď jsem si úplně vyjel s kurzorem pryč. Sakra, hro. Tak. Když jsem byl ve škole, tak mě učení moc nebavilo, ale teď, když jsou k dispozici informace všude a navíc často i zábavnou formou, tak jsem za to rád, přesně tak. I pro ty děcka dneska, když seš někde v nějakém knihkupectví nebo třeba levných knihách, kam já občas zavítám, tak jako když se koukneš na ty encyklopedie krásný, které prostě to dítě ti provedou úplně luxusní zábavnou formou, tak jako jo. Tak já nevím, asi takhle teda. Teď to propojím takhle. To už dál nejde. A takhle? Jo. Ono to zmátlo, že to má být ten QR kód. A nevím, proč jsem si to jako představoval jako QR kód, ale dobře. Vlastně bludiště, no. Ale pamatuju si, že jsem si jako děcko půjčoval z knihovny nějaký takový ty mytologie. Ale to jsem si tenkrát půjčoval hlavně kvůli těm obrázkům. Mě tam byly krásné ilustrace. Různý prostě ti svalnatí borci a ženský, jak tam bojují proti těm, já nevím, šavlozovým tigrům a takový ty věci. Už ani nevím, co to bylo za žánr.
To vypadá jako pozvánka, nejsem si jistý, ale myslím, že si stojí, že stojí za to se setkat s autorem takového záhadného dopisu. Tak pojď, Franci. To ani nevím. Cleo. Já se snažím vyhledávat specializované kanály na YouTube, třeba na tu antiku se specializuje kanál Anteportas. A to je v češtině? To asi ne, že? Pokud tomu rozumím správně a určitě jsem všemu správně porozuměl, místo setkání bylo označené v dopise. Křížek. Teď se tam jen dostat. Jupí, máme tady člověče. Nezlob se. Kutuludu, 4. Raz, dva, tři, 4. Chodí samo, dobrý. A co je toto? Rush. To nic. U, E, R. Rush and push. Koňský povoz zablokoval ulici, musím najít objížďku. Jo. Anteporta se v češtině. Nintendíku, když tak toho do toho na Discord odkaz. Já se rád podívám, jakoby. Určitě. Pokud je to v češtině, tak by to mohlo krásně to, no. Když něco dělám jako podcast nebo něco takového, že bych si to taky sjel. No nic, vrátíme se ke hře. Tu. P. U. S. H. Paš. Nic. A jestli můžeme cestovat takhle. S paňácou taky takhle. Na koně nic. Jo, dobře, takže nechápu, ale fajn. Na ty domečky kliknout nejde. Kleopatra to uměla rozjet, třeba uspořádala nejdražší večeři všech dob, vzala jednu ze svých perel a namočila je do octa, aby se v něm rozpustila. Ta večera dnešní poměry stala asi 250 milionů dolarů. Houkily, loukily. Jako kostku tady nemám. Mám najít jinou cestu. To se bude trošku někde úplně viditelně zakopaný pes na Mexikávičku. By máte nějakou spojitost tady to posouvání? Jo, díky Nintendo, díku. Mrknu se na to. Takže my se musíme dostat prostě jinou cestou podél toho koně. Tady je rush, mě napadlo paš, ale jakoby nechápu, proč tady můžu hýbat těma panákama.
Tak, teď budu muset zapojit mozkový závit. Hlavně, když nevíš, tvař se inteligentně a věcně, že jsi rozhodnutý o tom postupu dál a jenom napínáš své diváky, jo? Řekl jsem to, nebo jsem si to jenom myslel? Já nevím. Co tady po mně chcete? Dobrý, kůň se prostě nehne. Mám tady čokla, na kterou klikat nemůžu. Písmenka. Use. Vlastně nic. Pes. Rush. Tak tady jsem namídlený. Jsem prvně myslel, že jakoby, když posunu toho paňáca, tak on stojí jako u písmena U, tenhle jako u P, a tenhle jako u H, a tohle je volný. Takže místo rush zmáčknu paš. Ale ono to asi jako... Ježiš, tak to prostě takhle obejdi, ne? Tak já nevím, já se možná snad pojím na video, nebo já nevím, tady fakt jako se nechytám. Je tady! Brush? To bylo, je to i takhle. Ha. Uděláme taky fake cestičku tady, a aha. To mě nenapadlo vůbec tady kliknout na tu mezeru mezi těmi domy, že tam je plot. Tak jo, no, musíme být pozornější příště. Haha, blbej kůň. To je dobrý nápad, odpočinout si u kávy. Tak jo. Řekla to hra. Ta hra mě k tomu nutí, já jako nemůžu jinak. Bohužel. Jako já bych chtěl být nějaký seriózní streamer, ale bohužel nejde to. To ta pěna je tak hustá. Tak jo, no. Tak jsme poslechli pana Kafku. Poslechli jsme hru a můžeme pokračovat. Plim, plim. A ty počálky vracejte. Ne, ne, nikam nespěchám. Ještě jednu kávu, prosím. Ještě to ani nevypil. Počkej. Takže já musím jako hodit čestku, nebo jako, co to tady teďka mi zkoušáte? Jo, ne, tak čestku taky ne. Dá to klikat tady, jo.
Ne, ne, nikam nespěchám. Ještě jednu kávu, prosím. Ne, ne, nespěchám. Ještě jednu kávu, prosím. To je jako nápověda tohleto. Tady je auto nakreslený. Ale tam, to je pěkný. Tady je sice nápověda, ale není tak úplně jako přímá, jo. Je to tady prostě nakreslený, že tady je Bčko, jo. To jsme právě objevili. A teď tady autíčko. Aha. No jo, takhle. Hej, co je to v mém šálku? Ale... Asi u té kávy sedím už moc dlouho, je čas jít dál. Aha, tak to jo. Tak je tady prvek nápovědy, to je fajn. Tak pojď. A jsme v cíli. Já mám si nějaký screeny, už máme na památku. A co je dále na řadě? Nikdo tu není, asi jsem se zmýlil. Dobrý den. Omlouvám se za takovou zvláštní pozvánku, ale mám určitou minulost, tak se vyhýbám veřejnosti. Chtěl jsem se s vámi setkat, abych vás informoval o tom, že jste pozván pracovat ve společnosti Castle Corporation. Schovávám vaši screeny, kolik už máš giga? Myslím si, že moc ne. Já většinou, když mám nějakou hru na Steamu, tak si vytvářím ty screeny a opravdu zlomek z nich já jakoby na ten Steam uploaduju do ty knihovny. Já většinou si najdu tu složku a odsaď se zazálohuju potom, no. Ale myslím si, že to nemám moc giga, jestli vůbec to má aspoň giga. Z těch nových her. O novějších, no prostě to, co hraju. Počkejte, nevím, o čem to mluvíte, co to všechno znamená? To je poprvé, co slyším o nějaké společnosti Castlock. V té společnosti, o této společnosti ví... Co? Ještě jednou. V této společnosti ví o vašich finančních problémech a o vaší snoubence. Castlock Corporation vyřeší všechny vaše problémy. Také Google tehdejší asi. Celé je to naprosto absurdní, raději zase půjdu. Mějte se a nashledanou. Nemějte obavy, že za vás, vše za vás již bylo rozhodnuto, nemůžete odmítnout. To tak mělo dopadnout? Měl jsem tak skutečně dopadnout? Jak jsem se sem dostal a mám velice zvláštní pocit, že jsem zhypnotizován. Musím vyřešit problémy svého podvědomí, abych se mohl probudit. Tohle mé podvědomí? Tak to je problém. Ljub.
Tato zvláštní mechanická zbraň není nabitá, musí mít nějaké emo. A PlayStationový znaky. Dámy a pánové. Již Franz Kafka tehdy viděl. Počkej, tady bych asi měl... Tahle hra je docela minimalistická, jo? No, to se mi v tom líbí. Opět je to ten prvek, který jsem chválil minule. U Blameless, neboli Neviňátka. Opět máte jednu obrazovku, nebo jednu lokalitu, kde musíte něco vyřešit. Jo, jasné. A teď nějaká spojitost tady s tím. Počkej. Jo, dobrý, to už smačkal. Tamhle bubák. Mě spíš zajímá, jaký znaky tady mám zvolit. Asi je to jedno. Jako jestli tady mám zvolit veškeré možnosti, tak to tady budeme dlouho. Tady musí být přece nějaká nápověda. Nějaká spojitost, něco s něčím. Musí mít nějaké ammo. Jako tady už není vůbec nic aktivní, jenom ta páka a tyhle tlačítka. Patrně. Aha. Napadá vás něco. Nic. Jak v pozadí jakoby zahrála nějaká trubka. Ale... Jakoby nic ostatně, kromě toho kanálu, ani na tu příšeru nejde kliknout. Mě bohužel nic nenapadá, takhle večer se jako přemýšlí, jo. A proto si Heli zvolí přesně tuhle hru na noční stream. Jo, co tam vůbec mám dál v tom seznamu? Jo, další je tam ta plošinovka Gomo. To by měla být taky dohraná za hodinu až dvě. Já jsem si to seřadil podle herní doby, abych prostě někde začal trošku pohnul s těma hrama ze Steamu, ať prostě si taky dohraju spoustu věcí, které tam visí už drahno let. Ale tady jako fakt nechápu. Musím bojovat se svým podvědomím, abych se dostal z tohohle snu. Fajn. Nebo z té hypnózy, tak. Ale... Tak jako probere nás ten kanon zřejmě, že jo, ale... Jako jestli mám nějak přemýšlet na tou scenérii tady, já si musím hodit do nohu přes nohu, ale... Já si pohodlí. No nic, tak... Jakoby tady něco najít, něco třeba by si řekl, jo, tak ten má kulatý oko, tak to bude toto, pak bude. Hmm.
Přemýšlej. Jako kliknout na video na nějaký walkthrough, to je to poslední, že jo? To můžeme udělat hnedka, co? Co do okamžiku. Ale přijít na to, že jo? Za chvíličku půjdu spát, tak si užijte zbytek streamu. Určitě jen ten díku. Pěkné sny. A klasicky zase stream bude hnedka jakoby tady v záznamu. A potom na YouTubeku. Včera akorát tak se mi to rozdělilo na ty dvě části, tak to chvilku trvalo potom na ten YouTube, tak jsem to publikoval až jsem přišel z práce dneska. A doufám, že ten dnešní stream bych měl publikovat okamžitě potom. Ráno třeba na YouTubeku. Tak a jdem přemýšlet dál tedy. Je to ta hudba v pozadí, ty trumpety, se pouští random, anebo je to pokaždý, když tady kliknu na toto. Random. Jo, random. Jo, překvapilo mě, že ten první díl měl jen hodinu. Já si říkal, že je to na tvé poměr nějak málo. Jo? No a nevím, jakoby, jaká je souvislost v tom, kdy to ten Twitch jako zhodnotí a jako přepůlí to. To jako nechápu, no. No nic. Tady se nechám podat. Jdem mrknout na video. Já si to tady někde vygooglím. Že tady jako hádat tu kombinaci, mě by zajímalo, v čem to teda bude tkvět. Připáváme tady nějaký gameplay. Tady to někdo zahrál za 47 minut. To mi nedáme, určitě, už teďka je to přes hodinu. Tak počkej, nechci jet moc daleko, nechci si nic vyspoilovat, chci jenom vědět tu svou část, tak to je tady. Aha. Mě fakt bude zajímat teda, jak dojde na tu kombinaci. Bych měl potom taky ještě poladit to přepínání mezi scénami, aby jsme třeba na ten walkthrough zkoukali společně na streamu. Abyste viděli. Jako jo, on tam zadává okamžitě kombinaci, ale jakoby jak na to došel. Aha. Tak jo no. Zadáme tu kombinaci, která tam má být. Ale nechápu tu spojitost, jakoby jak na to došel upřímně. Počkej, takže to je šipka a nakonec kolečko. Fajn. Můžete mi říct takovou... Amo, munice. Ajo. Tak na to bych nedošel ani za 1000 let. Ty znaky jsou surrealistický písmena, jak to nazvat, že jo. Proto vlastně to ta čeština nepřeložila, jak on mluvil o tom, že to potřebuje amo. A tohle, ten trojúhelník jako Ačko, tohle jako Mko a tohle jako Očko. Ty vole, tak na to bych nepřišel nikdy. Kdybychom tady... Tak to je dobrý. A přitom je to tak jednoduchý, je to přímo před očima, že jo? A ta nápověda ne, potřebujeme amo. No tak jo, fajn, dobře. Dobré. Tak jo. Jak to sejmulo. To je tak absurdní. Váš lístek, pane? A teď se probudíme někde. A? Probudili jsme se ve vlaku.
Váš lístek, pane. Co se děje? Měl jsem divný sen. Určitě to byla ta hypnóza. Počkat, já jsem ve vlaku? To byla tenkrát party. Ano, pane. Ujišťujeme vás, že Ujišťujeme vás, že Ameriky dorazíme bez zbytečných prodlev. O nic se nemusíte starat. Že do Ameriky to je chyba do... O čem to mluvíte? Jaká Amerika? Okamžitě zastavte vlak. Já chci zpátky domů do svého brlohu na půdě. To není možné, pane. Náš expresní vlak jede bez zastávky. A nezastavuje, nýbrž má zpoždění. Dokáže jenom přibrzdit. Ale mohu alespoň napsat dopis? Musím Felis říct o tom, co se mi přihodilo. Žež napíši SMSku, ne? Dopis je již napsaný, pane. Zbývá jej pouze podepsat. Jupí. K. Je, káčko se zlomilo. Aha, takže já to musím nahradit něčím. Co to jako je? Fuj, to je hnusný písmo. Vyresetujem. Počkej, takže já jsem zmáčkl Ačko, to vybarvilo špatně, takže... Že by Ečko. Tohle šlo. Xko taky. EX. C. B. Jak to potvrdím, prosím? Fuj, to je hnusný. Blim, blim, blim. A už je to špatně, že jo? Tam to musím jet určitý pořadí, to znamená, předtím jsem měl teda Ečko, což je křivý, to je špatně. Já si to asi tady někdo budu psát, bude lepší. Ale my musíme se podepsat pravděpodobně přesně do toho vzorce tady, který je tady nastíněný. A aby jsme nepřetahovali, takže pojďme. Mko? Mko vypadá v pohodě, takže dám Mko. Péčko? Péčko vypadá luxusně. MB? T? No to už je blbý. Že M a P. Béčko? To už taky nesedí. Nebo to děláme jednoduše postupně, takže já dám MP. MP, potom třeba to Ečko znova. To asi nesedí. M, P, B. Jo, to jsme zkoušeli. To je spotřeba papíru, tyjo. M, P. T. Ne, to nepůjde. Takže M, P, A zkusíme. M, P, A. To je úplně bída. M, P, H. To by možná šlo. Já se napíšu na to otazníček. MPH. X. Špatně. Pak vidíte, jak to před tím průvočím tady prostě podepisujete 6 hodin na tom stroji. MPH. Jo. Mhm. E. Ne. M, P, H, X, C, B, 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 B. Až to nemůže být takhle jako přetažený. Počkej to Ečko. Bude dlouhá noc.
Jo, balík papíru pryč, přesně tak. Podle mě tohle krásně vymalovalo. Pčko taky. B? Ne. Chceš to zopakuju? MP. P. P. M. Je stejný. Háčko. Jo, takže to MPH. Pak teda Mko znova. Nic. MP. To je furt stejný. Toto. Jsme jinde úplně. Proč mě dát o krok zpět? By mi docela ulehčilo. Čas. MP. No průvodčo, prosím vás, nemáte. Co se to dávalo těch strojů? Tam se dávala ta páska, že jo? My jsme měli vlastně psací stroj a tam se vyměňovala, my jsme měli jako novější typ už nějaký, ale nebyl elektronický a tam se vyměňovala ta páska, ne? To bylo nějaký, to byla taková látka, která se namáčela to ingoustu, tuším, ne? Nebo to vypadalo, no tak nějak, no to jedno. Tak úplně vidím, jak prostě máš vysušený veškerý ty pásky, už tady na té hromadě. A počkejte, teď to bude, možná? MPA? Špatně. X. Takže MPX. To vyšlo, a ještě tady musím udělat to háčko. Aha. Cčko. Super. Asi teda. Já potřebuji vybarvit teďka ten vršek, to je špatně. Tak začneme od spoda. Bčko. Bčko je super. M. P. H. To je špatně. Ježíš Maria. Já to urychlím. To není, že jakoby to... Já si kouknu na to video tady jako... Dámy a pánové, to video, na který teďka kouknu, abych načukal ty písmena, má 47 minut a je to pravděpodobně dokončení hry. A tato část, na které se teďka koukám, je v 9. minutě, takže dneska to nedohrajem. Dneska to nedohrajem, no. Čekaj, co teda mačkáš? E. K. Já jsem blbec. A nic, tak to už si nechám. To už si tady opíšu rovnou. E. Co je to druhý? Takže E, T, posune si to dolů. E, T. H. C. A hotovo. To by mě taky jako netrklo, i když je to zase úplně jednoduchý, když se na tím člověk zamyslí. Princip je v tom, že máte ten stroj, fajn, tak krásný, sluníčkový, zahodíte papír, který byl prázdný, mohl se zrecyklovat, nebo jste se do něj mohli utřít v rámci poobědové pauzy, ale to je jedno. A jak nám to blbě píše, překrývá, tak ono stačí si to takhle jenom posunout. No nic, no. Takže dáme si to nahoru. E, T. E a T. Potom si to posuneme dolů. H, C. Posuneme nahoru. A Ačko. Tady bychom to dělali hodně dlouho, no. Pokus omyl. A moc daleko bychom se asi nedostali. Teta Felis. Že by? Dopis od K pro Felis. Moje drahá Felis, moje drahá Felicie.
Moje drahá Felis, zvláštní shodou okolností jsem se dostal do absurdního a záhadného dobrodružství. Patrně na nějaký čas odjíždím do Ameriky. Ten pocit, když se schlastáte jak doga, probudíte se ve vlaku, řeknete si, no jo, teď já mám přece svoji přítelkyni, co teď? Asi bych jí měl napsat, že jedu do Ameriky a vůbec nevím, jak jsem se tam dostal do toho vlaku. Vím, že to zní zvláštně. Ne, vůbec, to je v pohodě. Vím, že to zní zvláštně, ale já jsem několik dní na cestě. Uvědomil jsem si, že skličující nejistota této cesty může být pro mě příležitostí vypořádat se s mými finančními problémy. PS. Konečně se pro nás budu moci uspořádat velkolepý svatební obřad, jak si přejí tvoji rodiče. Tím, že zdrhneš do Ameriky. Akt 2. Bych to viděl asi, že dáme ten akt 2 a pak to utnem a budeme pokračovat příště, protože teď jsme podle všeho čistého času teprve ve třetině hry. Jú, vláček. Aha. Můžu s tím hýbat? Jo. Asi se mám dostat do tunelu, počítám. Ten pes tam na tom, to je dobrý. Tady, na tom konci, v tom speciálním vozítku, ne? To je jak southcara pro vlak. Tak jeď. Když to nechám, tak se dostaneš kam. Aha. To já dáme dolů. Jako každý milovník vlaků a tak dále, asi ví, co to, já vůbec nevím, co to znamená, když je to vpravo nebo vlevo. Já prostě random klikám. Počítám, že se musím dostat tam, kam míří ty šipky, že jo? Prostě do tunelu. Takže, šup, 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 šup. Takže když je to takhle doleva, tak jakoby vyjedu z té levé strany. To znamená, že když to teďka nechám vlevo, tak ten vlak by měl vyjet ze stejného směru tady, že jo? Nebo ne? Tak ne. A nebo... Pokud je to vlevo, tak když přijde na tuhle kolej, tak přijede z levé strany, takže tady, protože tady, jo. Takže teďka přijede prostě z levé strany, ať přijede odkudkoliv. Tak to nefunguje, dobře. Tak jako nechápu ten princip, ale takže postup touhle hádankou bude asi vyloženě random. Když to dám takhle.
Kdybyste tady věděli, tak když tak vidět. Že já se tady opět se nechytám. Nejde tady kliknout ještě něco jiného? Když je tady ta bílá vpravo. Já chtěl jsem ji poradit, ale moje možnost už taky nebyla. Jo, jasné. Podle mě to nepůjde jakoby nastavit všecko naraz, ale jakmile někde projedu, tak potom musím hejbnout jinde. To znamená, třeba projedeme tady. A pak to budu muset takový přenastavit jinak. Hele, odsaď jsem ještě nepřišel na tu vrchní kolej, nebo jo? Ty vole, tady budu celý den zase. No nic. Teď koukám na to video, opět se musím přiznat, protože tak nějak nechápu princip těch ukazatelů. On přijde vždycky zprava zleva. Dobře, nechápu to, ale dobře. Tak to můžeme zkusit.
On to tam má daný takhle. A pak vyjede najednou na ty... No nic. Dneska je to taky unavený. Já se zkusím dospat a budem pokračovat příště. Abych jakoby nehrál tu hru jenom skrze návod, že jo, to je jaký blbý. No tak, kolik máme za sebou času? Hodina 18 minut, no tak každý den není posvícení. Každopádně děkuji vám za pozornost. A příště budeme pokračovat, nevím teda kdy. Zítra pravděpodobně ne. A z další dny zas nechci koukat tak moc dopředu. Eventuálně bych třeba dneska ráno, ale ne, to ne. Já asi rád pospím dneska asi. Takže jo, já se s váma loučím a příště budeme pokračovat, jen nevím kdy, sledujte Discord, uvidíme se tam jinde. A to by bylo pro dnešek všechno. Takže holahou a dobrou noc.